Teď tě zkouší nějak to, ať něco dělají. Máš to s mikrofonem? Mám. Aha. Honzí. Henďo. Henďo. Najednou Ty. Jo. Aspoň tričko nám ukáž, bodíčko. No taky, ty už takhle mluvíš, jo? Ty už takhle mluvíš, jo? Ty už takhle mluvíš, jo? Vy jste takový sikulí, takový sikulí. Laďo? Ty bys měla pod prsenku. Tak to je teda dobrý. Co ty se takhle tady prsíš, Lenďa? Co ty se tady prsíš? Tak to bude dobrý video. Nesatý. Aby si nejradši to tričko slíkla. Já bych ho potřebovala dostat do pusy, víš.